Dámy a pánové, prosím klid. Zbystřete všechny svoje smysly. Přichází nejočekávanější finalista dnešního programu. All X. My jsme parta přátel z divadla a dali jsme se dohromady kvůli X-Faktoru dva dny před prvním castingem Ostravy. No, ty byly zajímavý už od samého počátku, protože byli jiný a být jiný, to je to nejdůležitější, co v téhle branži je, a to je taky to nejtěžší. Náš styl je bellum, což znamená ještě ne, tak docela ano. Na vysvětlenou ještě dodáváme, že jsme univerzální skupina moderního stylu. Tancujeme, my zpíváme, hrajeme, takže děláme všechny tyhle tři věci, které nás baví. Každý je jiný, ale dohromady je to úžasný obraz. Nevím prostě, co to přinese, to na ten živý přenos. Já se těším moc. Děkuji, že ano, těšíme se, ale... Jako, co můžu ztratit? Nic. Dámy a pánové, přivítejte OX! V originále Black Eyed Peas, Let's Get Retarded! No beatbox. Oh, I'm gonna scratch. All at X. Let's get retarded. In here. In this context, there's no disrespect. Someone about my rhyme to break your neck. We got up 2 minutes for us to disconnect. I'm all in the like a rhythm for effect. Take a side of vision, follow your intuition. To je opravdu těžký hodnotit, když jste vlastně z mý stáje, když jste vlastně lidi hotoví, když děláte poměrně tuhle tu kapelu, máte tak krátkou dobu. Zatímco dneska večer jsem, i když ty takhle řeknu, ty čísla jsou dvouminutový a u některých už jsem si modlil, aby to skončilo, tak u vás bych si přál, aby to ještě pokračovalo. Je to zábavný, zajímavý, nový. No, co k tomu dodat? Gratuluju, bylo to výborné. Super! A co pan Soukup, to jsem na něj zvědavej.
A na mě nejsi zvědavej. Ne, protože on je takovej zlej, ty jsi poměrně hodná, tak já jsem ti taky pochválil ty koně, no. Některý ze stáje, on ne, on mě všecko poháněl. My jsme to tady měli trošku jako ruka ruku meje, víš, no. Ale čeče, musím říct, že ten začátek, to byly trošku takový Newmanovi poděbrandy, teda Neumannovi poděbrady, jsem si říkal, ale jo. Takový anglický, americký verzi, ale ten začátek jenom, ale potom ten zbytek už byl úžasný. Mně se to hrozně líbilo, myslím si, že to je strašně zábavný, já vždycky takhle sedím a dělám... No. Děkujem, díky. Bejt váma, tak ty kostýmy si nechám, protože to jsou senzační. No jistě. Jistě, je to strašně zábavný. Je to dokonalá etida prostě, skvělý. Ale? Tak, mě zná za tu dobu. Ale, já bych strašně rád vás slyšel zpívat, jo, protože tenhle ten dvojhlas, který tam je stuplovaný prostě, tak... Teď je vás 6, pro boha. Můžete zaspívat 6 hlas. Proč jste tam nedali 2 takty, aspoň 4 hlasu? Já jsem na to, hele, vy určitě postoupíte, ale jsem na to strašně zvědavej. Měli tam zpívat. Pánové, jenom krátce, máme málo času, vy jste zjevení, já věřím, že si ještě popovídáme v dalších kolech. Je hodně lidí k povídání tady v tuhle chvíli. Chci jenom říct, že ty vole, jsem strašně rád, že jste tu s námi. Díky. All X mají 12, je to zcela jasné. Už za pár vteřin startujeme hlasování. X mezera 12. Tyhle ty SMSky se posílají na 906 609 nebo volejte na telefon 908 09 09 09 a tam pomocí tlačítek zvolíte svého finalistu. All X, díky.